A jenom čekám, kdy oni tady vyletějí a půjdou na nás. My tady máme 10 000 flotilu CCA a 3400 obranů, takže bychom se stejně asi neubránili. Další platformy. Jo, platformy máme vůbec upgradeovaný, když už jsme u toho. A to víš, že nemám. Jak... Tak. Tohle máme upgradeovaný. Tak. To je všechno, že? Safe, yes. OK. Dobrý. Takže, jo. Na Ocheronu bude muset upgradeovat stanice. Vessels upgraded. Výborně. Díky. Tak. Rudné a žloutné. Posíláme nějakou... Počkej, kam zase letíte? Oni zase letí zpátky, what the fuck? No, nevím. Technology secured. Defenzivní platforma. Elgate mystery. Já proč ne? Stejně to asi nebude mít dlouhého trvání, jestli Mongolé přiletí k nám. Nebo pokud na mě zautočí Avabiáni, tak to je... Taky poměrně rychlej konec. Experimentální podprostorová navigace. OK, to zní zajímavě, až na to, že... A proč ne? Je to sranda. Co je to za tech? Co, to první, to nevím, to jsou ty L-brány nějaký, to je... Na nějaký ten skok mezi těma bránama, myslím, nebo něco takového. To jsem ještě právě neměl možnost si to vyzkoušet, tak zkoumám. A teďka to druhý, to byl... To byl pohon, jakože můžu se pokusit, jo, jak máš tyhle ty liney, tak se můžeš pohybovat jenom v rámci těch line. Ale s touhle technologií se můžeme pokusit skočit třeba odsaď sem. Tak jak to bylo kdysi ve Stellaris. Tam byly vlastně tři pohony a jeden byl takhle, druhý vyžadoval ty brány. Okay. A třetí si mohl skákat, jak si chtěl, v rámci nějakého dosahu, myslím, že. Je to zajímavé, to experimentální. Přesně tak bude sranda. Třeba to vybouchne a všichni zahynem. Numistic visualization. A to je kde? Numistic. Zde, 180 influence. Au. To prdíme. Mimochodem, čeho máme strašně moc? Volatile modes a rare crystals, takže... Jo, to nesmím zapomenout, až půjdeme do boje. To jsem měl aktivovat, když jsem odblokovával. A energy weapon damage. Všechno musím aktivovat, až půjdeme do boje, mimochodem. Tak mi to někdo připomeňte, což určitě si nestínu přečíst včas chat a... Jo. Tohle flotilu bych mohl zničit. Co mají mimochodem za zbraně? Trojkový, dvojkový, okay. Jo, a mimochodem u těch platform můžu já nějakým způsobem... Kde to máme? Ship designer, platformy, tohle, nemůžu. Tak co to je pasivní ta technologie, co jsem vyzkoumal pro ty platformy, nebo či co to je? Asi. Co to je ten numistik? Si práci má rodina, nemá co jíst, když je krize sídlem. Krize sídlem není, to jsou fámy, prosím tě. To tady šíří jedna z frakcí. Určitě Zedarianská fronta povýšení, nebo povznesení. Kdo pak nám vylevloval? Duck. Cool.
Sem bys mohl jít zkoumat, ale pravděpodobně narazíš na Lufrany. Lufranskou hordu. Hele, zase jedou sem. Sváni si pojedou k nám teďka. Oni mají podle mě naprogramovaný nějaký rozsah. A ten rozsah dodržujou. A oni zautočí na stanici a pak se stáhnou zpátky. Oni nepojedou k nám, protože to už je mimo ten dosah, který oni mají jakože nějaký. K nám se nedostanou, hele. Jsme v klidu. Myslím, že jsme úplně v klidu tady u nás. Komerční megaplexy. Jo, to je upgrade. OK. Genová modifikace. Což já nevím, co bych modifikoval u těch populací. Možná Fleet Command Unit. Zas na druhou stranu. Teď je to tak akorát. Nebo akorát, no. Nepotřebuju asi ani úplně. Dáme modifikaci. Ono nám to něco odemkne dál. Že my tady budeme tak v klidu sedět na tom našem Ocheronu a čekat asi, protože k nám se stejně nedostanou. Jo, no, zase se stahujou. A nemusíme se tak obávat. Konečně nezkoumáš ty administrativní věci, je to na mě moc složitý. No nevím, to bych radši zkoumal administrativu než genovou modifikaci, hele. Blbě to tam nějak vyzkoumáš a stvoříme nějaký mutanty ještě. Bacha na to, hele. Hlavně opatrně. Hele, můžeme tady postavit něco. Ale co něco? Něco. Jo, amenities, shit. A tohle. Ne. Jo, holotheatres? Jo, ale to přidává entertainer job. Entertainer job je specialist, jo? Asi jo. Takže takhle. Tohle můžeme pak upgradeovat, takže takhle. A cool. Tohle to vyžaduje plyny. Plynu máme krát. Moc máme spousta. Proč neníčí i ty, co se začaly rozšířovat přes černou díru? Co myslíš? Hele, Gvesibor je tady. Přes černou díru se tady rozšířil jedna, která. OK. Tak z Gary umíš líp než administrativou, na ty geny si dávám velký pozor. No, to si dávej. Víš, co se stalo tady? Kde to máme? Na Gvesiboru. Jo? Gvesiboři si hráli s genovou politikou. A co z nich bylo? Takhle vypadali, pak si hráli s genama a teď vypadají takhle. Jajks. Někdo umřel! Tak schválně, Sožak jako Dehorda taky mníč. No, já je nechci provokovat zase na druhou stranu, takže... Zase tak, víš co. Ale... Zatím můžeme podporovat spíš toho našeho... To jsme dostavili tady. To jsou korvety. A kde jsou destroyery? Tady.
Kdo pak zemřel? Kdo pak zemřel? Pokud se genetická úprava přeruší, bude to znamenat velké problémy. Ano, ano. Ale já nemůžu za to, že... za to tomu, že matinka příroda, že dopustila z nich těle mutantů. Počkej, cože? Kdo zemřel? Decker zemřel! Výzkumník Decker zemřel. Ajajaj, výzkumník Decker. Výborně zkoumáno. Tak. A kde byl Decker? Musel být na výzkumní lodi nějaký. Moutu máme spousta. To nepotřebuju. No tady na plyny, to nepotřebuju, to máme, to je ta druhá úroveň zase, až tohle to dáme teďka. Rip Decker, ano. My zase zmizeli. Igariáni tady... To mohlo odpauzovat. Igariáni tady vysílají spousta konstrukčních lodí. Tohle je problém. To je problém. To je velký problém, ta červí díra tady. Co to je? Je to nějaká karavana, ne? Jo, jo, to je karavana, ok. A z Diri Empire nám vypršela smlouva a z Evandary nám vypršela smlouva. A jaký máme vztahy, Diri se furt drží, Evandary se furt drží, takže... Nevím, hele, můžeme s tím nějak komunikovat? Jo, můžeme se zdát, ale tak nic. pam. A je to tam. Požaduješ demisi vládce, nestará se o náš hledovící lid? Máme zásoby, máme plno zásob pro boha, nebojte, při nejhorším importujeme, není problém. Peněz máme dost. Smrt velkého chána. Lokorik. Zemřel. Blablabla. Frileted commandant of the fatal disease found in... Legacy of the poor living condition on the space stations. Zemřel na Sarakelianskou horečku. Relativně běžnou, ale často smrtelnou nemoc mezi těma lufraněnama. Jo, to byl následek těch špatných životních podmínek na vesmírných stanicích. Jo, na kterých žili před růstem té hordy, nebo před povstáním té hordy. OK. Neměli by se brzo rozpadnout, takhle náhodou? Co pak pro mě máte? Jo, vy mi chcete sebrat jídlo a dát mi minerály, tak čau. Hele, Igariáni to zase zabírají, to je krásný. Opět agresivní politika. Jo, oni nemůžou ještě, nebo neprodávají. Diri a Evandary rivalita, okej. Okay. Hele, pišky, tady jsou ještě. Wow, to jsou Gvesiborsk. Rip Igariáni, opět. No stále útočej, hele, já nevím. Já bych tam a pánové, tak tam moc nejezdím. My čekáme stále na Ocheronu. Naše 10 000 flotily. Jaká je tam obrana té základny teďka? 4 000. OK, takže máme co nějaké 14 200. To se stále asi úplně neubráníme, ale ještě můžeme naverbovat dva křižníky. To je co? Oni jsou za 4, že jo? Ship size, jo, takže 8. To je přesně to, vyjde. 111. Hmm.
ale furt tady řáděj. Tady je 30 tisíc a tady je další. 15 tisíc, to není dobrý, to není dobrý, hele. To není dobrý, rivalita, kdo, Evandari Mekonas, oni prostě tady blítají hordy všude. Vesmírných Mongolů. A oni se hádají mezi sebou, ty lidi, to je prostě... Jo, výborně, co jsme to, jo, output, disruptor, research output, další research output. Jasně, navzájem. Teď se tady pohybují tři armády, mimochodem. Tady jsou dvě a tady jedna, tak jsem zvědavý, jestli jedna z nich zavítá. Zavítá k nám. Hurá, tak. Horda se rozdělila. Ježíš Maria, Kvesi Boři mají na nás Casus Belli, jo? What the fuck? Kvesi Bor, Hánové, Independence, ok. Tady je ten následovnický khanát. A tady ta horda, tam z ty kapsy, tady celý vesmír je tím posetej, ty kráso. Já bych tam jako vyrazil, ale tam budou ty flotily, ne? Ještě někde, my je nevidíme. What the hell? Co pro nás... Jo, dorazili nakonec. Kvesi pořádně žádají protektorát. Wow, ok. Han uzavřeli hranice, dobře. Žádají protektorát, ok. Nezávislost garantována, Mekonas garantuje nezávislost, ok. Mekonas tam uzavřeli hranice, dobře. Neagresivní pakt Evandari a Horda. Wow. Shit, jak velkou máme dohromady sílu všech našich flotil tady. 10 600. Pojďme jich dorazit. S touhle flotilou ne. Ani zdaleka. S touhle flotilou... ne. Já bych jako šel zabrat tady tohle, ale... Nebo zabrat, jako osvobodit, ale... Tady se někde motají ty jejich flotily. Zaručíme taky někomu nezávislost. Zkusíme se tam podívat. Otázka je, co nám to pomůže a prospěje a... Jako maximálně... Nějakým Diri nebo Evandari. Jenže tady nic takového není. Já ji nemůžu. Jak jsme na tom s těma Unity? Kde jsou tradice? To... Proto. 8 měsíců, hele, možná potom, počkej. Uvidíme 8 měsíců, protože my to budeme mít a budeme mít lepší vztahy. A ten growth, to bude trvat ještě nějakou dobu. Jo, myslíš? A nevím, no, hele, tak jako... Můžeme se podívat, no. Jenže problém je, že ta červí díra je stejně na území Sožagu, takže bychom museli vyhlásit válku Sožagu. Sožak aktuálně má garantovanou nezávislost Mekonas, takže bychom byli ve válce s Mekonas. Mekonas je technologicky mnohem vyspělejší než my a flotilu má srovnatelnou s námi. A zase na druhou stranu... Jo, a jsou ve federaci... Jo,
a jsou ve federaci s Han a s Avabiány. Takže by na nás zautočili Avabiáni. Tak, to by asi nebyla dobrá teďka situace tady pro nás. To by nebylo dobrý. Já bych docela rád, aby tyhle ty lodi cestovaly jako spolu. Uvidíme. Takže prakticky teď nemůžeme nic dělat, jenom čekat? Ha, v podstatě jo, to je víceméně takový ten... Takhle, tak nějak se hraje, když hraješ vysoko. Lidi nám ukradli 200 energy kreditů. Ta karavana. To si dělají srandu. Jsou parchanti. Křižník jsme tady zapomněli. Jo, ale my vlastně nejsme ve válce už, takže to je vlastně Sožagů. Už to není jako hordy, ale je to Sožagů. Oh, naše flotila z... naše flotily zmizely. Do prkínka. Nám uzavřeli přístup do hranic. Shit. Tak jo, tak to mám, tak teď jsme bez flotily. A co zatím vyřeší to přelidnění? Nejsme jako úplně... Na zady jsme přelidnění teďka zase. Tady jsem něco chtěl stavět, co? Jo, tohle je super, ale... Není to specialista. Třebu specialistu. Gas rafinérie bude asi pravděpodobně taky... normální pracovní ta. Máme řešení na přelidnění ubývající jídlo? No vidíš to, jsme to vyřešený. Budeme muset kolonizovat, no. Šup, objeví se to tam? Nebo ne? OK. Asi jsme měli volný pozice. Asi jo. A tady budeme potřebovat... Zrovna v momentě, když se ztratili naše flotily, tak k nám vyhlásí válku. Infere gratuli k výzkumu. Tohle jsem chtěl minule, už. Yes. Tak. A z těch perků. Senzor, ne. Raiding, ne. Gene modifications, ne. Telepatie. Mm.
What? Only fraction of the potential contained within the mines. Bla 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 bla. The latent psionic abilities of our species will be awakened in some individuals. Tech research option gained telepathy. Oh, zajímavé. To nevím, co je. Click to select. Okay. Galactic force projection. Naval capacity, fleet command limit. Defender of the galaxy, damage to end game crisis faction. To je docela dobrý. To chcete asi. Ale když máte fakt silnou flotilu. Interstellar Stellar Dominion, Grasp of the Void, Galactic Contender, Damage... A tohle chcete. Tu vede cesta na ty Fallen Empires a tyhle ty Awakened Empires a Gate Builders. OK, One Vision, Monthly Unity, Pop Amenities Usage, Governing Ethics Attraction. OK, One Vision, zajímavý. It was at this moment he knew he fucked up. It was at this moment he knew. He fucked up. Si musím asi uložit. Transcendent Learning. To ne. To asi ne. Clear Block ne. One Vision. Možná One Vision. One Vision. A nebo... Třeba více telepatie. Můžeme zkusit telepatii. Co je na to? Protože nic jiného mě tady fakt jako asi úplně ne... Nezaujalo. Telepatie, anebo nějaký bonusy k Unity a Amenities a takovéhle věci. Já se bojím o sebe a svou dceru, když nemáme flotilu lodí do války. Jsem si nikdy nevšim těch avabiánů pořádně. Telepatie, že jo, já si myslím. Co mě zajímá, co to je, jasně. Since the dawn of our od počátku od úsvitu naší civilizace příběhy, jo, to nebudu celý překládat, jenom projedu. Zeredani could supposedly invade the minds of their fellows. Jo, mohli jsme vstoupit do mysli ostatních, lift heavy objects, zvedat těžké objekty pouze myšlenkou. Jsme taky X-meni. This is due to some kind of evolutionary growth, but okay, glimpse perhaps of the future that awaits us. Modify Pops in Zedarian Church by adding the latent psionic trait. The Psy Corps building is now available, psionic army so can be now recruited. Wow. Takže tohle sto, válka, missing in action a trade point. Fuck. To bude, když se poštěstí, tak jedna z dalších emotikonek někdy do budoucna, když budeme mít dostatek slotů, tak tam hodíme Tak, OK. Válečný cíl. Přežít? Já nemám že nic naklejmováno, protože já nechci nic klejmovat. Humiliate dáme normálně. Protože... OK. On si vytýčil co? Šestnáct systémů. On mě má naklejmovanýho teda solidně. A máme jeden trade point. Všechny populace. Všechny populace, že 224 populací má latent psionic. Wow, 5% engineering, physics, society a energy credity. To je ideální pro ten megacorp docela, ale i. OK. Wow. 30 Gvesiboranů máme a 17 polovišních. Oni mi zabírají hodně housing, to se mi nelíbí. Co to změnit jim?
Co to změní tým? Počkej, se to mění, tady ne. Můžeme odstranit v podstatě jeden. Můžeme odstranit unity, že nám berou, ale to je minimum, si myslím. A housing usage, že se moc roztahujou. Já se bojím, že mi vybombardují palác za 2 miliardy kreditů a sídlo na Vailu. Hele, sebereme jim asi ten housing. Co tady ještě dalšího? Oni, největší naše další populace, ještě polovičník ve Siboření, ale ty mě netrápí, ty jsou na té mrtvé planetě tam všichni, skoro všichni. My máme 3D, kde jsme vzali... Okay. Přes slunce. Zrušíme tohle z toho. Tak. Cool. Jo, a mimochodem, kde na nás útočej? Co? Bude chvilku trvat ještě, než se nám vrátí ta... A mimochodem, on má 7 trade... What? Počkejte! Já jsem to neuložil. Dej nám životnost, lifespan. Ale k čemu vám to bude, když nebudete mít kde bydlet? Já jsem to neuložil. Asi, že jo. Nebo uložil? Neuložil, jasně, oni jsou tady, ale apply template, tak. A takhle? Wow. Situation log updated. Tak, ok, zkoumej to. Tak, jo, takhle, jsem to nedělal už bůh ví jak dlouho. Takže tohle máme, tohle dáme tady. Zrovna jsou volby ještě, takže schválně kdo vyhraje volby. Měl si pořídit atomový bunkr. Schválně, kdo vyhraje volby. Slunce jasné, Lancaster. Vítej. Takže slunce jasné, jen aktuálně Lancaster, je mu 81 a je to ona. On je ona. Jo, a já nemám upgradeovaný... Jep. A hoši, mý spojenci, drazí, kdokoliv, nechcete mi prodat nějaký... Aloyze? Jep, tak to bude drahý jako blázen. A s těma máme nejlepší vztahy ještě ke všemu. A stále rozbité. Jo, tady to neexistuje. A dobrá, takže to vezmeme asi přes trh, no. A to bude drahý tak jako blázen. Jo, to je neskutečně drahý, to je úplně... No už to stejně kupujeme. Můžeme kupovat víc asi, co? Můžeme kupovat... Jsem zvědavý, jak se to změní. Příští měsíc teda se to změní až. Oh, wow, to je drahý jako prase. OK. Pff, tak nic. I když zase nějakou chvilku to můžeme nechat, ale... No. Flotilu máme, jen ji najít. No.
Auxiliary fire control. Všechno takový jako... To je budova, to já nechci budovu. Společně dokážeme zastavit atomovky silou mysli. Ale i Garyani tady dělají výpady. Počkej, oni tady mají planetu. Proč ne? Ne, nemají, okej, okay. To je jenom jako, že to je zabraný, že jsem zalekl, že to je moje planetu. We would like to extend our deal, minus 5000, research speed, jo, dej to sem. Tak, za měsíc, ale ne, tenhle měsíc už budeme mít flotilu. Tenhle měsíc by se měl objevit. Jestli to nikde nepíš, tady se to píše, jo, už se objevili. Aha! Okej. Okay. Takže, Ushimisako, bum, jedle, bum. S kým jsme to ve válce mimochodem? S kým vším jsme to ve válce? Jenom s Avabiánama. A s Hánama, ok, Avabiáni, Hánové, v pořádku. Ještě to nebudeme... Juuu, tady mají... Avabiánská flotila, pozor, pozor! Na tebe, Azareli tebe na ně? No hele Čeče, ty jsi zatím na lavičce. Bohužel, level 1. Nemáme flotilu, i Dristy na lavičce. Bohužel aktuálně nemáme... tu federační flotilu. Ještě jednu populaci potřebujeme. Zabereme tohle. A přidáme to jim, ne? To by mělo jít, to jde, ne? Nedá se těch tradeů dát víc, lifespan pro nás? Oh. To já můžu jako pro každýho. Ono to bude, já, až doděláme tam ty. Že to děláme tyhle tři měsíce. Fuj, okay. Ne na nás, dobrý. Ne na nás! Chci ten zatracený proslov. Jaký proslov zase tady chceš, prosím tě? Co tady máš s tím proslovem? Wow, what the, jo, to je flotila, já jsem si říkal, že to je ta stanice. Puh, tam jenom sedí a čekají, na co čekají? Na nevyhnutelnou zkázu. Ne, já už vím, na co čekají, ještě od pauzu. Jo, počkej, ale tam se nestřetneme, protože tisícová základna. Střetneme se zde, na Fontralu, na hlavní planetě našeho vazala, který tady má... Z nějakého důvodu 1200 transport, what the fuck, 1200 lodí pro, kamaráde, musíš stavět takovýhle lodě, ne tyhle lodě, tak jo, tak druh byl modifikován, výborně, mimochodem co zkoumáme, aby nás to nezdržovalo, jo tohle to, to je docela dobrý, ale asi v pohodě. A takže my můžeme ještě teda nás vy to životnost
Případně, co tam je dál? Engineering, physics, research, to by asi všechno víc dávalo smysl, že? Leader experience gain, army damage, worker basic resource output, wow. Resettlement cost, pop growth from immigration, to ne. Defense army damage a pop consumer good upkeep. Všechny tyhle věci by dávaly větší smysl než lifespan. Ale proč ne? Ach jo. Apply template na všechny, to bude drahý. Situation log updated. Všichni povinně na přeočkování. Zasloužíme si žít déle. No, když jste teďka nabrali tu telekinezi a telepaty a všechny tyhle ty věci. Jo, tak smůla. Prej ne. Prej nic nebude.